Zdravím diváky Přerovské internetové televize. Dnes večer máme celou republikou akci Noc kostelů, do které se zapojil i kostel svatého Vavřince tady u nás v Přerově. Po mé pravici stojí pan děkan Josef Rosenberg, nejvyšší představitel římskokatolické církve tady v Přerově. Dobrý den, pane děkane. Dobrý den. Mohl byste prosím drobně představit, co je to za akci Noc kostelů? Tak letošní Noc kostelů je již 11. ročník. Je to vždycky možnost zpřístupnit kostel široké veřejnosti a probíhá vždycky nějaký program. Zapojil se tedy i kostel svatého Vavřince. To je tradiční záležitost, každý rok se toho účastníte? Tady v Přerově každým rokem se zapojujeme, samozřejmě máme ještě další kostely. Letos se zapojil ještě náš kostel na Šířavě a také v Předmostí. Mohli bychom nahlédnout tady do vašeho kostela svatého Vavřince? No klidně, pojďte dál. Pane děkane, kam jsme to právě teď vstoupili? Kde se nacházíme? No tak teď se nacházíme v zákristii, což je místo, kde se kněz připravuje před mší svatou. Tady za náma vidím dveře a točité schodiště, kam vede? Toto schodiště vede na oratoř, kde máme schované některé věci, které používáme během roku, ať už je to betlém nebo zase na Velikonoce některé věci. Je tohle místo, na které se můžou podívat diváci nebo návštěvníci Noci kostelů? Jak to vlastně v kostele bude fungovat? Tak na toto místo se nedostanou, toto je zázemí, ale samozřejmě na ty místa další není problém se dostat. Tam už jsme také drobně nakukovali, co tam čeká na návštěvníky. Tak letos ten program je trošku sploštělý, protože jsou určitá omezení. Nicméně jsou tam popsány jednotlivé místa v tomto kostele, jak se co jmenuje, k čemu se to používá. Zároveň také letos slaví naše církevní školka 10. výročí, takže i dnes bude taková děkovná bohoslužba právě s tímto zaměřením. Pokud se týká opatření v souvislosti s covidem, jaká jsou tady pravidla? Musí mít člověk roušku? Jistě, měl by mít roušku při vstupu, použít dezinfekci a pokud možno dodržovat rozestupy 2 metry. Do kolika hodin bude akce tady v kostele svatého Vavřince v rámci Noci kostelu probíhat? Bude možnost do 10 hodin, samozřejmě i v těch ostatních kostelích, taktéž to je do 10 hodin večera. Co vy osobně, jaký si uděláte program na Noc kostelu? Tak samozřejmě především se podívám na ty ostatní kostely, i na ty spřátelené církve, které mají otevřené také zde v Přerově, ať už je to pravoslavná církev nebo evangelická církev, a potěším se tím, co připravili spolubratři. Dobrá, díky moc. To byl pan děkan Josef Rosenberg, který drobně představil dnešní akci Noc kostelů, která se bude konat nejen tady v kostele svatého Vavřince, ale ještě na dalších 4 místech v Přerově a na spoustě dalších míst České republiky. Užijte si to a pokud se chcete dozvědět o této akci víc, všechny potřebné informace najdete na našem webu, Facebooku nebo Instagramu.